Uvědomujete si, jak moc je s vámi v naprosto běžných a nevinných situacích manipulována? Pojďme se podívat na příklad. Nadřízený žádá pana Nováka, aby uvedl 3 závažné důvody, proč zrovna on by měl být vedoucím projektového týmu. A pan Novák řekne, první důvod, protože na to mám největší kvalifikaci a největší zkušenosti. Druhý důvod, už jsem dokončil několik úspěšných projektů. A třetí důvod, závažný ho nijak nenapadá, tak jenom řekne, a protože by mi to udělalo radost. Čímž riskuje? Protože může znehodnotit ty předchozí argumenty. A k jaké manipulaci zde dochází? Šéf se oprávněně ptá, proč on by měl být vedoucím týmu. Ale zároveň mu omezuje také prostor, jak to zdůvodnit. A omezuje to na 3 důvody. A pan Novák 3 důvody nezná. 3 závažné důvody. Zná jenom 2. Nicméně, co kdyby pan Novák zareagoval a řekl první důvod, druhý důvod. A s vysokou pravděpodobností by šéf chtěl znát i 3. důvod. Ale kdyby pan Novák řekl, není důležitý počet argumentů, ale jejich závažnost. A já jsem uvedl 2 nejpodstatnější. Tak šéf bude určitě rád, že má silného a rozhodného vedoucího projektového týmu. A co vy? Ptáte se v mnoha situacích, co je ve vašem zájmu?